rozcvička psů. Na položanej na velkém hřišti. Co jsi říkal? Že to je rozcvička psů. Na mistrovství světa. Na pořádném hřišti. No. Můžeme začít. Můžeme. Je to možná moc rozestřené. Teď když to přiblížit nejde. Fandíme! Házení diskem. To je Amálka. Ani toč. To je taky hezký pejsek. Je. Máš to i se zvukem? Ano. To byl dopředč. Chytá ze vzduchu disky. Dobrý sport pro psy. Možná trošku rozostřený. Když se mu to vyhne, že? Z pusy. No, to jo. A krásně zde vidíte, že hráč přetádí několik různých chodů, to se hodnotí. A řekneme to potom bájnice. Oni byli tak dobří, jo? Tohle řekneme všechny to byli dobrý. Tak to byl Pavel a Aura. Jak Aura. Ještě mu můžete zatleskat klidně jednou, Takže viděli jsme prvního psa docela dost těžký závodník, jak cvičil pořádat a Pavel má na starosti. z disky. A u dalšího Takže díky, Pavle. psa se uvidíme až v dalším videu.